Wow, ty žičus, já vás vítám tady toho dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že se takhle vydám do předvánoční Prahy a rozhodl jsem si, že... Co to je? Co tady děláte? Tropíme hlouposti! Možná s náma tropit taky! 29. ledna. V Lucerně, těšíme se na vás! Tak nezapomeňte! 29. ledna v Lucerně. Těšíme se na vás. Já se taky těším.